on my neck, chrome drop top. Zdar se, vítám vás u Novra a tentokrát to bude z hry Counter-Strike Global Offensive a jsem tu s Pentem. Tus. A hraje normální kompeťák. Než začneme, chci říct, že nejsem žádný rank, jsem v tom celkem i lama, že Pente. Ale říkal jsem si, že vám prostě udělám z toho takovou starý z té hry, když jsem si tak koupil. Určitě to všichni znáte, to je hodně lidí. O hodně lidí to točí Best Moment. No vzhledem k tomu, že já moc Best Momenty asi mít nebudu, tak jsem si řekl, že natočím teď toto prostě. Vážně slyšíte, v pohodě, protože tady jsem se tu celkem vrbal, Petem Obum. A už tady hrát. Já mám. To byla taková série s různými lidmi, které hrajou tohle hru a no možná i sám. By the way, já jsem Silver 3. Jo, a já jsem teda Unranked. Wow. Jdeš za mě na pevnej kurvě. Co jsi říkal? No něco. Netuším. Lidi. Ty vole, tam je. To otoč, ne. Jsem si to otočil, já jsem týpek tam šel. Dobrý, jsem zabil, aha. Nožička. Polož. Dolo. Pojď do sem. Ty už já už to jdem plentnout. A to nejsi štět. Lidi hlídám. Bacha, Pente. Ježička mrtvej. Máš 6 HP, kámo, tak tohle ne. Ah. Oh damn. Už mám kill jeden. No tak to ještě celkem jde. Já 2 a 1 asistence. Okej, já bych si určitě Kevlar, protože já naši skvěl asi nebudu, nebo SMKčko. Jo, nevím si nezumím. Je to moje jediná zrana, které mám skin. Poté se na bličko. Jo. A já jsem si zapotal dát na to 50 skin, já jsem idiot. Já si myslím, že je to dost, já vždycky se jim moc líbí, sice nevím kolik, jak je cenej, ale to se týče ještě hezkej, tak 24 centů. Ne, počkej, 17 centů, teda jsem si ho kupoval zase. Protože je prostě, on tam hodil molotov, tak to je inženýr. Pojď se zmít. No, ty vole. To dokonce i celkem nalámím. Náš avku je takovou kikinu. Za mě kdo? Ne, nevím, počkej. Ne, je napravo, Vera. Ne, už mám zezadu. Jako kdyby z toho, ne? Jo, ha, jasně. Yep. Jasně, já jsem o něm nevěděl, no. Já jsem se mohl točit, já jsem blbej. To jsem ty vole, já ještě kontra mavku je, čeho nechci kiknout. Opravdu fakt říkám, já jsem v tom strašná lama, jo? A jak to si už koupím rovnou? Ale já... Tak... Ne, já jsem si koupil trošku. A tohle možná bude jediná hra, kterou si budete moci se mnou zahrát. Na Pente, ty jdeš na... Já jdu na Bčko. Jdu s sebou. Dokud spolu, Pente. Tak kry katy a já kryjem Bčko jako Bčko. Dobře, no. Ne, oni jsem hodil flashbang. Že to tam takhle to sem. Down. Kolik jich tam máš? To je náš, ok, tam kdo není. Je to všechno náš. Ani tu. Tak oni jsme na Ačku, ti naši. Asi, ale nikdo není. Pojď, musíme to zabít, když je to oba jeden. Jo, nice. 3-0. Sorry. Takže pokud, jinak na Steamu, bude ten popisku videa. Napsaný, jak se jmenuje, takže když si mě přijďte. Já si vám si přidám asi tak prostě nás nepřijde, že si už mám každýho roku nic to. Nemůžu na Ačko, hele, no, doma bombu. Počkej, já půjdem všichni tam, nejlepší, doma bombu. Jdu dva na Bčku, by the way. Ne, tři tam jdou, já jdu s nima. Ale od nich. Jo. Jednal jsem tuším aj trafil. Tam hodil smoke? Jo, pojď. Já to musím zprobíhat, jako nechci. Aha, ani já. Aha. Mhm. Tu v katách. Respekt. Okej. Okay. Tady je ta zbraň. A ne!
Prostě skot za to, jen je tam vážný pek, takže to ono se jim tady toho. Já vím. To jsem potřeboval. Jako plantnu to tak, že ho hned uvidí a to jako... To logicky. To ne, to jsem to udělal špatně. Ok, mám bombu, já půl Bčko. Já bych se mohl domluvit s týmem, ale moc mi nechtěl, že jsem to asi Bčko. Co k tomu mají střílet. Ok. Takže fakt, Ubejme jako hraju to... Moc jsem mal dát těch nějak 16 hodin, jo, že fakt málo jsem to musel mám. Aha, došli tam, tak já jsem taky. Pojďme na Bčko. Jdeme na Ačko. Na Ačko, hej na Ačko. Tak půjde jako celnek, že jo? Teda já jedím se šert, vy jedím se zlomko, tak koukám. Ne. Jde? Jde. Na šertu jedem. Ne. Ty mi chceš long, jak by. No, ten fan se zabil, nice. Nice, už nášku. Tak jo. Prijem. Mám náčka bomba, jo? Jop. Yep. Jsi škola taky do sem. Chodí ještě, jsou dva, jo. Kde jsou, a kde jsou? Ale to opět já to vidím. Kde to spal? Ne, kde jsou. Je tam ten střel, tak jsem moc to spolu. Ty vole, ne, jsem lama. Tam je na, no tam... Je mrtvej? Jo. Na to je mrtvej? Jo. Ano. Co jsem nemyslel, že tam ještě kutě. Tak ještě se prostě to teda odkučím, tak nehejtuj, tak mrtvá, že jsi smola. A nebo to už bude za bude komentovaná Ani. A určitě už víte, s kým bude komentovaná Ani. Tady je navedem, takhle mě už to neposrali. Já jsem poslední v našem týmu. Já jsem druhý, no. 3-0-3, jo. Já jsem mám na týmu. Já mám 4-1-2. A to je celkem ještě jako obstojná hra, jo? To bude celkem horší. Okay. Já mám se k tomu dobře třeba nevím, já vím, že... Ale ne, to je to, ne. Je bomba. No, v katách jsou dva já. V katách. Aha. Co on ten, co tam dělá, jako co? Zabije ho, myslíš, jo, nice. Tak je to dobře. Jedného. Já jsem, prostě mám taky ty reakce tady ještě. A já jsem udělal, prostě jsem lama, no. Já se podučím, já to budu nepoložit už. Lays. No. Protože nemá smoke. Majzička. Je tam. Nice. Dobře to udělal. No, já už nemám svoje AVPčko. No, tak si koupím nové. Vlastně nevím, kde já ty kašlu. Tak to rašnu. To tady s tím, to já jsem minulou hru z one, dvoch, to zabanovalo se to, že se hitli a potom jsme hrali ty vole. Oni jdou katy, tak já jdu s nima. On tam hodil smoke, tak to je, já jsem spadl, to jsem. Ty vole, jak to, že jsem ho netrafil. Watch mid. Máme koukat mid, jakou. Ups. Mrtvej, neboj. To seš ty tady s tou bombou? Jop. Tunel. Tam nějaký týpek je? Skrytá. Záda, kámo. To byl noscope? Ne. Já jsem si vás nevšiml. Já mám prostě s tím spožený reakce. Je tam. Je. A. Já by... Ne. Já, to má zbraní, ty oni AVPčko. AVPčko. Kdyby jsem ho viděl, tak ho zabijem. No, já jsem mu jako viděl, ale já jsem si myslel, že jako jde víc to. Ty má povedat. Aha, nevím, že mám tak malou plně, co to je. A já jsem poslední, hlavně, že nebudu poslední z týmu, to mi taky nevadí. A hlavně, když je nekiknu. nekiknu to, protože jsem tu já, a jak je dám no, tak tě nekiknu, protože musí být 4-1 od té. Aha, tak to bude. Já jdu asi Ačko, já to budu... Ty vole, jak ho trafil přes smoke, to by som chcel... On tam hodí? Ne, já jdu s tomu tady.
Bomba je tady. A ne, ona jde dozad vůbec. Ale mě ty vole. Ona šla dozad, no. Já jsem tam měl jít, já jsem se na něj rozmýšlel, měl jsem tam jít. Nevím, pojďme to, bacha. Já jsem mu to tady čel, vole. Ale trafil jsem ho, třikrát. Já jsem svoje AVPčko, ty vole. Já jdem teda s Eko. Já si vezmu tu Tech 9 a budu ho rešovat s tím, protože potřebuji nějaký money, já mám už málo. 1400. Já potřebujem 4000 a těm 100 ksadem. Není žádná sláva vůbec. 3-5, musíme zabrat. Musíme prostě jít všichni na jeden bot a tak to prostě vyhrajeme úplně easy, protože jsme mi takovou velkou šanci. Nevím, třeba nevím, kam půjdeme. Kryjem katy. Je tam, je tam. Na Bčku. Je. Na Bčku je. Ale kde? No tam kempí za vlevo, za tím rohem. Vím, co myslíš. Bacha, katy, prosím. To je nějaká zbraň, to si vezmu já. Ne. Tam jsou. Já jim chci zmít. On má AVPčko, ten týpek. Já vím. Tak budu kempit. Report can he have cheat I. Kamo. Ne, za headshot. Prdele, já jsem chtěl proběhnout zajít pryč a to... Mí to nedal sám, no. Já jsem si zajedl zbraň na tohle kolo. Pojď na Ačko, dáme teď Ačko. Jo. Go A. Ale pojď long. Alo. Proto to je short a mi tam roztrh. Jop. No zároveň. No díky. Já jsem toho nehodil nic, to tam hodil ten. To si neskápal, ne. Smrtej už? Ne, nebyli. Ne. Počkej, nechoď první. Já jsem našel první, já jsem... To? Pojď to obejít. Ne, já mám sniperku. Já to obcházím, kámo. Ne, to obejde šudma. Nice, je dole, pojď. Prdele! S APčkem. To jsem post. Yes, nějaký lami. Bomba je s těma double doorama tam. Mím, odce to vzpomenu. On to může být už někde s APčkem, no. Vidíš tam kem... My tam kempili, to jsou prostě. Já si myslím, že jakoby obejdu, že jo, oni šli tam. Jaj. No tohle bude ještě těžké. Ty vole, já s... Já vidíme kola, je tak na tu 90. Já má bombu. No, ten spams. Flashbang, to co? Oni jdou kaf tam, jo. Na půl dozad, ne, ale... Mně to nejde. Jdeme. No a dá hlavu jenom mě. Ty vole. Jo, skoro jsem... Zastřel našeho. Idioto, kurva. Dobře, Penta. Ježiš, Polák. O, já pěrdole. Ale mám pěkné AVPčko, jako. No, tak vidíš, až jsme k něčemu užitečné. Teď jsi byl nějaký zbrojený. Mně se pak není vstřelit toho P90. Mně za vypečkou poslední doby. Vlastně do jednoho místa. Oni šli na Bčko všichni.
No než to říkáš, že šel na Bitcoin, že já jsem to prostě nějak nezaregistroval. Ach jaj, kam jdeme teda rabit? Na Bčko šli. To nahitovaný, asi dvoch jsem trafil. Věrovačko. A já mám bombu. Pente. Ach jo. To je APčko, ale tak, to je prostě vlastně to APčko. Já mám APčko. Tak co jde zítek si albo já vás nebudu, já si neumím. Jsem aspektoval vtedy, když... Jsem aspektoval, jestli to potom toho typka, já za APčko prostě nechci. Bum, dole. Okej. Okay. Bum, dole. O, mám hvězdičku, oh my god. Shit. Čo, já jsem dal 2 kily, ty jsi dal koliko, 3? Nevím. To si, asi, já si kdyby nemáš lepší pistolku, protože já to si, já potom vždycky... Ty chci rašovat long creepy. Vždycky jsem celý zásobník, já to jsem velký hovno, a pak třeba... And don't buy AVP. A pokud máte nějaké hezké skiny a moc nestojí a chcete se třeba jich zbavit, tak mi zobyhlo se budu. To si nádherná bělá obrazovka. To má bizon a tady ten, to si mrtvý kam. No to nevidím. Nechoď. Bože, rašovadlom, to je největší blbost. Okej. Okay. Ale kempit je tu. To je bomba, je to pro tu bombu. Tři dvere furt. Pojď tě na bečko. Okej. Okay. A bacha, so zbraňou choď. Hoci kde může vyblafnout. Pojď si skaty. Pojď. Tak já jdu za ním, já ale máš 50 sekund, vole. Dobře. Jde tady někdo, tak já se tam bojím, že jo, to mi přeci jenom je jich. Tyskatý, mají zbraň v ruky. Tam je tvoj potom hore, hej. Řekl, ona ty jsi rychlej než já. Pojď, oni jsou žeci náčku. Plant rychlo. Máš málo času. Čak jasně, já vidím. O, já ho... A choď. Ne, sto... Pod... Mrtvej nebo není? Choď okno, choď okno. Okno! Ne! To seklo, kámo, já jsem takový... Něco kouslo. No zabije, ne? Nice. Jo, ten to dělá, to dělá. Rybí asi. Víš, on má AVPčko jenom, tak je mrtvej. Nice, že si tak to dopadlo. Dal, tak já jsem si pojím. Já taky, kámo. Takže, ale tak, dobře, dobře to udělal, dobře to zahrál. Ani nebo. Myslím, že to právě jako by kouslo trošičku. No, já jsem jako kdyby o něm věděl, že tam půjde. No, aspoň že rašnu short, bo. Long, to je největší debilina. Tam někdo byl kempit a bum. Jdu za ním. Všetci šli na Ačko. Já sám kryješ, jo? Jo, ale všetci šli na Ačko od nich. Ty vole! Blbec ale pečko. Pente, no Pente, jo? A já jsem ho trafil! A 160, já jsem ho netrafil. Jaj, můj internet se skóruje. Já u mě to vyzeralo, že jsem ho trafil, no. Nikdo zatím to není zase tak zlý, vedeme. A zatím jsem žádnou zásadnou prohru týmu neudělal. Ale proč to Oni to mít zase mý APčka, oni to tím úplně dávají, že jo. Já to kupovat nebudu, protože že bych to asi posral. A ta P90 je dobrá zbraň celkem, co to znamená. Vždycky, když cítím lagy, tak já prostě... Drop it, buy AK. Ale hovno, vole. A jim se říkal, já jako... Já že prostě... mám dropnout AVPčko alebo prodať ho. Určitě. Moje AVPčko, já jsem si ho zarobil. Flash. Jdeme, ne? Ty krása. To nahoře byl týpek ještě.
Já vím, on pojď se zdvede. Pointing, ne? Takže na tady toto pojď hlídám. Door, door! We don't get fucking AVP! Dveře. Vole! A to je tunel. Toto pojď hlídat. Tunel. Co říkám? Tunel. Jo. Na se mě pohledal, jo, neboj. OK, 7, 9, 6 pro nás. Na jezička, skolika ty jsem? No to nejde, jste kupy nice. Na to, no tak dobrý, to... ale vedeme, buď rád. Team Switch. To může vyhrát je 15-0. Mně za ty CTčka to jde jako o mnohem méně, než za toto. Mně to jde právě. No, a mám tady tu CZ, já mám tady. To vyhodil. Jo, nevím, či koupili zbraně, jo. No to jsou teda mistři. Jdem Bčko, Pente. Ne, Ačko. Na Fku, tak já jdu na Bčko. Ne, na Fku. Aha, on to právě stál, jdu na Bčko. OK, jsme na Bčku. Nechod tam. Ty vole, keby mi nedal ten headshot zasratý. Pacha, jsou tam dva já. Počkej, jdu teraz. Prdele. Přeci jenom tam, já jsem tam byl sám, kde byli šest všichni. Já vím. Oni byli jako fakt náč, no, ten prd. Říkaj, byl jsem tu CZ tu, protože na nic jiného nemám. Jak to? Mám peníze, ale já si to si musím šetřit, ať mám nějaký potom nějakou lepší zbraň. Koupil oknem. To zvědavě, jaký má ten kent rank. Nice. Já bych to rašnul, ale vím, že já to musím, se já to musím chvilku ostat, mám lagy. Pepať. Ej. Ej. Máčku. Okay, jdu tam. To je na hovno toto, já prostě headu, protože přes celou mapu. Tra versus 3. Já jsem lama opravdu, no. Prostě. Keby mi nedal tu headshot zase, jsem ho aj trafil. Nechal mi moc, to nedá to. Musíme nějak prostě... Nevím, no. Vyzerá, že ještě prohráme, ty vole. Až si prohrajeme, tak... Tak nevadí, no... No vadí. To nevadí. Ačko? Jo, ale mě to něco nějak, sami to buglo. Okay. Kde seš? Tady. Krylong, já krym short. Zapnu sem. Be clear. Tam jsem mohl chodil kdo? Oni? Jo. Já tady budu chodkem pět. Do prdele, ne, já jsem o něm věděl, že tam budou dva. Shit. On mi dal, aha, on mi dal headu. Ej, ten, jen ten gamma mi dá prostě to. Ty vole, jak mám trafit, ke ten Kent, ty vole, na mě trafíš 250. Desert tomu určitě to dá. Bacha, jde tam a ten spawn to... To plantuje. Jo, nice. A, jde to plantnuli na Ačku? Jo. Ček, ale jo, aha, to může být. Jej. Je! To je tam ti dva, ale... Oh, oni spolu určitě volají, že jo? Rozumím si možno. Tak to teda bude ještě... Asi jo, co mám dělat? No tak, to bude strašný s tím. Není to asi tak jako špatná zdaň tisíce, ale... And don't rush. Don't rush, no čekaj, nerushuju.
Ještě půjdu z Ačku. Jdu Ačko. A, jak jako? The short, chce zmit. Prdele! A tam teď dělá zas co? No, hovno. Jsem mrtvej zase. No, no, já jsem bombu, no, tak možná tohle vyhrajeme. Pacha. No, aspoň že tak. A ten Kent prostě. To jsou trošku, já nebyl přejmá, co to byl ta ranky, jako. Že se jsou vyproti nám. No, tak aspoň nějakou ochranu. Teraz má počul, že? Než jsem si mohl tu kevlar ve supnu na hovno, no, ale tak aspoň na něco, že už tak. No je aspoň, že jsem že? Já bych jsem nemohl, kdyby má jen ten zabil. Třeba zabít toho Kenta, potom to už vyhrá. Ty vole, do prdele! To je fakt jediná hra, která jsem tak zprostej, protože to se... Když to neumíte, tak dobře, jak ti ostatní. Jako já občas chodím trénovat na Smash a tak, ale to spíš až jako... On mu tam poleze. Proč nás chtějí něco nechat vylíst? Ale má pravdu, že jo. Tak proč tam, proč tam nejde. No to je bylo. Ach jaj. To je bylo. On tam měl jít a nejde tam absolvovat, tak nějaký. Ale mám na AVPčku, takže. Je to nice. Tak proč mám lagy? Můj internet je prostě best. A budu mít nový. No. Jo, 10x rychlejší. Kri long, jak kri jem short. Jo, jsou tady. Dobr, zase headshot, jo. Oni ti vlastně vždycky dají hlavu. Bo jak to? Vždycky ti dá prostě dá hlavu. Skadě. No. Ty prostě, vole, vždycky dá prostě hlavu, vždycky. Ale já jsem tam sám, chápeš? Já vím, no, ale tak prostě to už nedělá. A ten Kent, vole, to jako čo? Ale ten spawn, vole, ten to nebude hrát. No však preto, ty jo, aspoň jeden dobrý hráč. To nevím, kdo si jak. No, zase mám na AVPčko. Tak mám. Když teď už musím zesrat, já jdu na AVPčko. Pojedím na Ačko. Ano, tak ti jdu tam, okej. Okay. Pojedím teď vlo. Vždycky jdu tam a já to buchy tady. Je tam někdo? No. Jo, jdou sem. Ty vole, někdo má poukol. Dělej, pojď sem. Kam? Jsi šor? Náčko, dělej. Někdo má poukol. No jsou tady tři, do prdele, proč to zkušu zase nahoru ten kretén? No, to se nedá, tam jsou tři. Tam jsem sám. Bych nedal, ale mi neze... Pěť, volka by má Donkor, nepolku, Donkor blbý. To by mohli dať. No, těžko. No, co? Kent. Tak oni si zase za... Oni si zase toto za sebe, aby jako byli ještě... Nice, to dá. No, dobré, to nedá. Nedá, má šanci, no. A ten Kent, ty vole, to já nevím, on má asi Silver 4, alebo... Skill jak. Ale to chci. Tím headu, že? Kdyby si se posral pritom.
Já Domkorovi nebudem odpisovat. Oni nevím, jak jsi ty točíme. Já půjdu s tebou, že jo? Můžu s tou. Oni se se mnou tak koukají, když se viděl leze. Měl tak... Je dole. Ale mám buggy, to tam nemůžu mít. A... Kent zasa, headshot. Já, zober si to, aha, ne, tak. Já to neumím s ním, ale takže... Ačko? Nevím, mám lagy, bro. 150 ping, no. Samile. Jo, defuse mi to. Defuse, defuse. No to defuse ne. Nemá defusky, tak ho kryj. Aha, dobře, jsem se mi. Kam to bylo hodně napínavé. Hodíš mi to AVPčko, prosím? Jo. Můžu si to i zavzlo, že? Ne, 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 já ti to koupím, ke tak. Už to hodím. Co je za tu? Kde seš? Hoď, tu vedle těba. Okay, co chceš? Já si koupím sám. Asi 590. Tak teď se mi to celkem povedlo, teď jsem to teda nějak tak jako... 3A to B. Vyndal, a ještě si musím koupit tu, ty vláze musím, co že mám. 3A, že jo, ještě... 3A to B, opět to mám věc. A já jim na věčku, já si koupím defuse kit. To jdeš ty? Je tam, že jo. Nevím. Jo, jo, jsou. Ne, ne, ne. Ne, já jsem to mám moc zoomovanou, to bylo. No jsem si myslel, že, aha, jsem si myslel, že ještě tam žiješ. Já jsem si nejdal dáda, protože jsem si myslel, že tam jsi. Mě se tam zoomovalo to AVPčko, ty vole. No, my jsme taky skvělý, ty vole. To já jsem druhý, no. To je první, ten nás asi největší skvěle. A zatím vedeme, že jsem to někde špatný a o nich žije ještě kolik, je ten Kent jenom. Ne, ty vole, ten Kent prostě jo, to se nedá. Ale má co to rovně držet. Mě se zajímá, co to má za ten, co má jako ten, no. Co to je. Ne, mě by to zajímalo docela dost. Ten flashbang, oni tam flashbang do toho. Na Bčko. Hej, na Ačku, ty rok. Au! Dotrafili, když jsi šel, co jsi mi dělal. 17 healthů mi nechal. Go back, to base. Short. Short? Tak já tady budu sám, teda na tom Bčku. AVP. Help on A! Pojď ti pomoct na Ačko. Jdu. No to asi jestli pak pomůžu, víš, ale. Je tam? Tam je hore, ho vidím. Ještě obešel. A pepečka, ty vole. To dá ti jeden je napravo a... OK. 13-12 vyhrávám. Jak jsem to teda dal? No, já ani ne. Ale dostal jsem hvězdičku, takže hej. Takže jsem to dal já, hej, ne. Ty máš rovnako skoro jako já. Ako bodou. No, bode. A ten první má 69. 69. To je nějakej. 3B, 2A. Penta, go B. No, I go A. What a... Long. OK, long, jo. Jo, už ho vidím, já tam jdu pomoct. Dole? Ne, tam je týpek, aha, u něj. Já to vezmu katama. Kde ty volebol?
OK, ten to není. Nice. Tak toho jsem teda to dělal velmi hodně. No já si chvat nebudu, že já mám teď všechno. Ještě si možná kouknu tu ČZ-tu. Nebo ČZ-tu. CZ pist. To vyhrám. Ty krásu. Je to z Bčko. Tam nikdo nebyl. Jo. Teda spojíte na Bčko podle mě. Jo, šli. Jo, kouka ti. Nevím, kolik. Ještě stále jsi v katách, ale bohu už vyběhli. Ale jo. Vyběhli. Vyběhli, je tam ten gamma. Jednou jsem sejmul, ale je tam furt ten gamma. A ještě tam je jeden. Jsem pentel. Pořád. Nice. Tam je týpek, vidíš ho nahoře? Jo. No, tam skáče. No, diffuse, diffuse. Máš ten kit? Jo, mám. Nebo nem. Víš to tak bylo met. No, ale bo byl určitě nice. Zabil nás. Ještě jedna věda nám stačí k vítězství. No, jedna věda k vítězství, tak ještě jedna kolo k vítězství. To když ho dal, musí met, to už. Jestli, on mě hodil, co mě hodil. Akáčko, tak já se ho nechám rovnou. Give me back my AK. Jdu na Bčko. Oni se tam hodili. Ne, jo, jsou tam, na Bčku, tom. Ještě nám neprošli tunel, vemte. Jsi mrtvej? Vemte dole. Ej. Ačko. Jdu. Čort! To je... Oh, idiot. You didn't sell him? Napravo, zober ten defuse kit. Ačko? Ne, maj braň... OK. Napravo ještě bude. Tam je. No to udělám už. Choď. Rašni to. Nemaj... Akačko, maj v ruke ty. Tente, vole... Drž příště hubu, buďte lásky. Ale taky, když jdeš proti nikomu, tak nemůžeš mať prce, ne. Vole, jsem to Alkačku ruce není, za čemu mám zavít, vole, to mám točit říkat do prdele, nebo co asi? Tybě veš nic, nepíš, bo oni to vidou. Ale držu, oj, jako já, on jako já. Prostě, když po něm budu chtít vystřelit, tak musím držet tu zbraň. A když vím, že ten typek je ode mě 5 metrů, tak tam musím mít sakra už. Tak si zoberem děvinku a ne nožík. Nebo ještě. To na Bčku. No na to vím. Nikdo není našel, že já pod... to není. Je v tom, je nahoře, tak to je v prdeli. Je nahoře. Byl jsem na Bčku a byl v tom. Teď je v té zdi, jak se to jmenuje. Tak jde špatně, je tam náš. Tak povíme. To je v prdeli. Hey, wake up. Dvone, že bys zbral to AKčko. Ty AVPčko. Mám proti Kentovi. Ta smrť. Tantná. Když ho hitneš, ano, vole, tak. Pak nemá čemu divit, chudák. A tak jako... No, já jsem si koupil totálnu sračku. Musím. Be careful, don't rush. Don't rush, I said. OK, ten je mrtvej. Nice, tak to instantná výhra, ty vole. Je to moje další debu s HVPčkem. Na Ačku.
lidi. Ne, ty vole, to musíme vyhrát. Já nechcem remízu. Je cool. No, tak dělej. Kde je? Kde se odpíš? Jo, na Ačku, Ačko. On to jde špatně. Jdem ještě jeden. Tam je. Ty vole, tam to dělej. Co má, vem si nějakou pořádnou zbraň, ne? Jdem ještě jeden, Pente. To se ti pově, ty vole, já jsem ho neviděl. Remízu. Oh. Slovin 4, nice. Já jsem Rangapo. To nice. Bych teda týpek, no. A že jsem se celkem posral, to že je jedno. Tak to je v prdeli. Ale on byl šicí ranky a my jsme to vyhrali v podstatě. A mě to Rangapo do Silver 4 tím pádom. Oh damn. Oh damn. Oh damn. Nice. No, tak já nevím. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like či odběr a u další podobné bitvy, která doufám, že už se nám povede, nás budu teda opět těšit, takže zatím čau. Čau.